Mezinárodní den tance v Žamberku 2014! Čau lidi, já vás vítám v Žamberku, v Orlických horách. Dneska tady probíhá Mezinárodní den tance, protože je 29. dubna. A za mnou probíhá právě Mezinárodní den tance, už třetí ročník. Jsem na to strašně pyšná, protože každý rok nám vyšlo počasí, ale to sakra vyšlo. A chtěla bych vám říct, že tady to slaví ve velkým a příští rok se to bude slavit ještě ve větším a doufám, že započneme tanečním víkendovým festivalem. Takže se tímto loučím tady z toho prostoru, sundáváme tomu tenhle kabát a nandáme úplně novej od příštího roku a tímto vás zvu a podpořte to, jakkoliv budete chtít a sledujte hlavně stránky www.aporsoport.cz a díky všem, co jste tady za mnou a budete i příští rok. Děkuju. Peace for you. Všichni. Yeah. Ne, výborná party, vstupný dobrovolný, co chceš, víc, dobrý pivo, občerstvení, spousta mladých lidí, paráda. Díky a bavte se a tančite a mějte se rádi. Ne, ještě bych strašně moc chtěla poděkovat sponzorům, kteří mi pomohli uspořádat tento den a velký dík patří samozřejmě městu Žamberk, dále středisku volného času Animo v Žamberku, kulturní středisko, kulturní podnik Fidiko Žamberk, technické služby, že nám to tady hezky uklidili a nemuseli jsme tančit na kamínkách. Potom Šmídl, který nám tady dal super kamion a máme to jako pódium. Tady je skupina Neon, samozřejmě nejvíc vystupujících tady dneska, takže to je takový nejvíc sponzor tanečníků. Co ještě? Tiskárna Kirschbaum, která nám tiskla plakáty. A ještě sponzor taky JPho stany a to jsou party stany, pod kterými jsou úplně ty nejlepší party. Takže kdybyste někdy chtěli party, objednete si JPčkovy stany, které jsou ze Žamberka, jsou úplně nejlepší. A Aporsoport, největší sponzor akce. Děkuju.